Existuje něco, co vám nikdo neřekl o tom, co se stalo 3. března. Všichni mluvili o zatmění, o krvavém měsíci, o tom, jak se obloha zbarvila do barvy staré mědi a jak Země pohltila svůj vlastní satelit na plných 58 minut. Sdíleli fotografie, psali příspěvky, říkali si, jak je to krásné, ale to, co přišlo po zatmění, to ticho, které se snésklo potom, o tom nikdo nemluví. A právě v tom tichu se skrývá nejdůležitější věc, která se s vámi v letošním roce stane. A 5. března, tyto 2 dny, to je okno, které se otevírá jen jednou za toto zatmění. Okno, skrze které buď projdete vědomně, anebo ho minete, aniž byste tušili, co vám právě uniklo mezi prsty. Protože zatmění samo o sobě nebylo vrcholem. Bylo to spouštěcí mechanismus a vše, co přijde v těchto 48 hodinách, je skutečný výbuch. Zůstaňte se mnou, protože za pár minut pochopíte 3 věci, které změní způsob, jakým se díváte na svůj vlastní život. Za prvé, co přesně v sobě zatmění uvolnilo. A proč to ještě stále cítíte, i když nedokážete říct kde. Za druhé, co v těchto 48 hodinách nesmíte za žádnou cenu dělat. A proč jediné špatné rozhodnutí v tomto období může odvést měsíce vaší práce. A za třetí, starověká praxe vědomého uvolnění, která z tohoto kosmického otřesu udělá nejsilnější reset, jaký jste za posledních několik let zažili. Pokud jste v posledních dnech špatně spali. Pokud se vám zdály neobvykle živé, neobvykle husté sny. Pokud se vám vynořily vzpomínky na lidi a situace, o kterých jste léta nepřemýšleli. Pokud jste cítili zvláštní tíhu za hrudní kostí, pro kterou nemáte vysvětlení, pak toto není náhoda. A zůstaňte, protože to, co vám teď řeknu, jste jinde neslyšeli. Pojďme začít od základu, od toho, co se opravdu stalo 3. března astronomicky a astrologicky přesně. V časných ranních hodinách vstoupila Země mezi Slunce a Měsíc a vrhla svůj stín přes celý lunární povrch. Nebyl to jemný přechod. Nebylo to postupné stmívání, kde se Měsíc jen trochu stmavil. Měsíc zmizel úplně. Pohltila ho ta nejtemnější část zemského stínu, která se odborně nazývá umbra, a vyšel z ní zbarvený do barvy starého rezavého kovu. Hovoříme o úplném zatmění Měsíce ve 12. stupni Panny, přesně na jižním uzlu Měsíce. A tato pozice není náhodná. Starověcí astronomové, Babyloniané, Majové, staří Egypťané, starověcí Číňané nazývali jižní uzel dračím ocasem. Každá civilizace, která pozorovala oblohu dostatečně dlouho, dospěla ke stejnému závěru o tomto bodu. Dračí ocas není místo zisku. Je to místo odevzdání. Je to místo, kde vám vesmír sahá do života, tiše, bez dramatického upozornění a odnáší to, co vám již nepatří. Bez varování, bez vysvětlení, s precizností přílivu, který přesně ví, co přišel vzít. A toto zatmění nebylo osamělou událostí. Bylo součástí probíhající série lunárních a solárních zatmění na ose Pana a Ryby, která začala v září 2024 a potrvá téměř do konce letošního roku. Každé zatmění v této sérii vám pokládalo otázku. Toto si žádalo odpověď. Ale tady nastává moment, který většina lidí nepochopí. A je to přesně ten moment, kvůli kterému jsou tyto 48 hodiny tak zásadní. Většina lidí si myslí, že moment totality byl momentem transformace. Myslí si, že když se Měsíc zbarvil do krvava, změna nastala. Myslí si, že dramatická astronomická událost přinesla dramatickou okamžitou změnu. Ale to je jako věřit, že zemětřesení je okamžik, kdy se tektonické desky pohybují. Není. Desky se pohybovaly měsíce, někdy roky. Pomalu. Neznatelně. Budovali tlak hluboko pod povrchem. Zemětřesení je jen moment, kdy povrch konečně povolí, praskne. A teprve tehdy, v tom prachu, v tom pohybu, v tom chvění, teprve tehdy vidíte, co bylo celou dobu pod ním. Března byl ten praskot. 4. a 5.
Března je okamžik, kdy vstoupíte do prachu a poprvé jasně uvidíte, co je doopravdy rozbité, co je doopravdy volné, co se konečně uvolnilo z vazeb, které vás léta zadržovaly. Nyní vám musím říct něco, co se v těchto dnech ozývá celým horoskopem. Musím mluvit o 2 planetárních silách, které v těchto 48 hodinách stojí kolem vás jako 2 průvodci zahalení mlhou. Merkur, planeta vašich myšlenek, vašich slov, vašich rozhodnutí a vašich smluv, je od 25. února v retrográdě v Rybách. Pohybuje se zdánlivě zpět a bude se takto pohybovat až do 20. března. A Mars, planeta vašich činů, vaší energie a vaší vůle jednat, vstoupil do Ryb 2. března, pouhý jediný den před zatměním, a zůstane tam až do začátku dubna. Zamyslete se nad tím. Planeta, která řídí to, jak myslíte, a planeta, která řídí to, jak jednáte. Obě jsou ponořeny do téhož oceánu. Obě se pohybují mlhou. Obě vám šeptají, že jasnost je dostupná, když není. Ještě ne. Ryby jsou nejfluidnější ze všech 12 znamení zvěrokruhu. Je to místo, kde se hranice rozpouštějí, kde to, co se zdá být pevnou zemí, se ukáže být vodní hladinou, kde to, co se zdá jasné, je ve skutečnosti odrazem. A právě tam, v tomto oceánu bez pevné půdy, bez jistých hranic, se pohybují planety, které řídí vaše myšlení a vaše jednání. Výsledek je mlha. Hustá, nepriznaná, polichocující mlha. A právě tady leží největší nebezpečí těchto 48 hodin. Mlha se sama neohlašuje. Jednoduše změní vše kolem vás. Udělá to měkčím, než to ve skutečnosti je. Vaše impulsy budou vypadat jako síla. Vaše pochybnosti budou vypadat jako rozhodnost. Váš strach se přestrojí za intuici. A to nejnebezpečnější ze všeho, unáhlená rozhodnutí budou vypadat jako právě to správné, co jste celou dobu čekali udělat. Nejsou. To je dozvuk zatmění přestrojený za rozhodnost. Existují věci, které v těchto 48 hodinách nesmíte dělat. A já vám je teď řeknu bez obalování. Přímo, konkrétně. Nekončete vztah a nezačínejte nový. Emocionální pole kolem vás je právě teď zaplaveno reziduem zatmění, tím, co se uvolnilo, ale ještě nenašlo svůj konečný tvar. To, co dnes cítíte k druhému člověku, není to, co k němu budete cítit za 14 dní. Měsíc přešel do váh, znamení partnerství, rovnováhy a vztahů, ale váhy po zatmění nejsou diplomatem, jímž obvykle jsou. Jsou zrcadlem. A zrcadla v nestabilním světle ukazují pokřivené odrazy. Ukáží vám obraz, který je skutečný, ale ne celý. A z nekompletního obrazu nelze dělat trvalá rozhodnutí. Pokud se vám v mysli neustále objevuje něčí tvář, ať s touhou, ať s hněvem, ať s lítostí, to právě teď mluví zatmění, ne vaše moudrost. Napište to jméno na papír, přeložte ho, schujte ho někam, kde ho přes den neuvidíte. A čekejte, nepodepisujte nic, nezavazujte se k žádné nové smlouvě, k žádnému nájmu, k žádné dohodě, pracovní, finanční, osobní. Merkur retrográdní v Rybách rozmazal drobné písmo tak důkladně, že to, co teď vypadá jako otevřené dveře s jasným výhledem, může být pouhá namalovaná zeď. Detaily, které vám teď unikají, nejsou malé detaily. Jsou to přesně ty detaily, které se vynoří za 3 měsíce a přinutí vás zašeptat, jak jsem to mohl přehlédnout, jak jsem si toho nevšiml. Nečiňte trvalá rozhodnutí ohledně kariéry a povolání. Zatmění dopadlo přímo do Pany, znamení, které v astrologii řídí vaši práci, vaše každodenní rituály, váš způsob sloužení světu skrze to, co umíte. Pokud se ve svém zaměstnání cítíte neklidně, pokud zpochybňujete, zda jste na správném místě, zda tohle opravdu jste vy, tento neklid je reálný, je hluboce oprávněný. Ale odpověď ještě není k dispozici.
Zatmění prasklo povrch. To leží pod ním se ještě plně neodhalilo. Jednat teď by bylo jako číst dopis předtím, než inkoust zaschne. Uvidíte slova, ale nebudou ta správná. Nebudou kompletní. Počkejte, až inkoust zaschne. Zpráva bude stát za trpělivost. A nesnažte se vrátit k tomu, co jste již pustili. Tohle je past, do které se v době zatmění jižního uzlu chytí více lidí než do čehokoliv jiného. Dračí ocas nedává zpět, co vzal. Pokud vám v posledních dnech odpadl zlozvyk, pokud se zhroutilo přesvědčení, které jste léta pěstovali, pokud zemřela nějaká verze vás samých, zemřela z důvodu. Pokušení ji vzkřísit bude ohromné a bude vypadat naprosto logicky. Budete si říkat, že to vlastně nebylo tak špatné. Vzpomenete si na pohodlí a zapomenete na cenu, kterou jste za to pohodlí platili. Ale jižní uzel není krutý. Je přesný. To, co odstraňuje, bylo již mrtvé. Vy jste jen stále nesli tíhu jeho kostí. Teď se zastavme. Protože musím mluvit o něčem, o čem se ve veřejném prostoru téměř vůbec nemluví. O tom, co se s vámi fyzicky děje v těchto dnech. Vaše tělo vědělo o tomto zatmění dávno předtím, než si to uvědomila vaše mysl. Mnoho dnů, možná i týdnů předtím. A stále to cítí, i teď, po zatmění samotném. Ve dnech kolem úplného lunárního zatmění na jižním uzlu začíná tělo proces, který starověcí léčitelé popisovali jako uvolňování starých kořenů. A je pozoruhodné, jak konzistentně to lidé popisují napříč kulturami a staletími. Možná jste zaznamenali tíhu na hrudi, která nemá žádné lékařské vysvětlení a nepochází z žádného fyzického důvodu. Napětí v čelisti, které přichází v noci a mizí ráno. Jako by vaše tělo v noci zpracovávalo něco, co přes den nechce přiznat. Náhlou bolest dolních zad, té části páteře, která nese váhu všeho, co odmítáte odložit. Nespavost a přerušovaný spánek. Nebo naopak neschopnost vstát ráno z postele, jako by vaše tělo odmítalo čelit dalšímu dni. Pocit, jako by vaše tělo vědělo něco, co vaše mysl ještě odmítá přijmout. To nejsou náhodné symptomy, to nejsou příznaky nemoci, to jsou zprávy. To je váš organismus, celý, komplexní, mnohem moudřejší než vaše vědomé já, jak reaguje na to, čím procházíte. Moderní věda tohle měří, i když to málokdy otevřeně propojuje s planetárními cykly. Při totální fázi lunárního zatmění dochází ke specifickým změnám v elektromagnetickém poli na povrchu Země. Gravitační interakce mezi Zemí, Měsícem a Sluncem v přímé linii nastane právě při zatmění a je měřitelně odlišná od standardních slapových sil. Vaše tělo, složené z více než 70% z vody, řízené biologickými rytmy, které jsou prokazatelně synchronizovány s lunárním cyklem, na to reaguje. Ne metaforicky, fyzicky, biochemicky. Vaše šišinka, drobný orgán uložený hluboko v mozku, který reaguje na světelné změny a řídí produkci melatoninu a celý váš spánkový rytmus, přijala jiný signál v průběhu zatmění. A pro mnohé z vás byl výsledek stejný. Probudili jste se mezi 2. a 4. hodinou raní, v tom okamžiku nejhlubšího nočního klidu. Zírali jste do stropu a něco uvnitř vás vědělo. Bez slov, bez logiky, bez důkazu, na který byste mohli ukázat. Vědělo, že jedna kapitola skončila. Toto poznání je tou nejdůležitější věcí, kterou teď máte. Důležitější než jakékoliv rozhodnutí, které byste mohli učinit. Důležitější než jakákoliv akce, ke které cítíte nutkání. Protože toto poznání nepřichází z vašich myšlenek. Přichází z někde mnohem staršího, mnohem hlubšího, z té části vás, která existovala dříve, než jste se naučili pochybovat o sobě samých, než vás svět naučil ignorovat vaše vlastní vědění. Ale zatmění neuvolnilo jen to, co musí odejít. Zároveň rozsvítilo to, co se skrývalo. A právě zde se tyto dny stávají nejen varováním, ale darem.
Zatmění v Panně nezatřáslo jen stromem, rozsvítilo světlo přímo uvnitř kořenů. A to světlo odhalilo něco, čemu jste se možná vyhýbali měsíce, možná roky, možná celé dekády. Tu věc, o které si stále říkáte, že jste s ní vyrovnáni, ten rozhovor, který zkoušíte v mysli znovu a znovu, ale nikdy ho nevyslovíte nahlas. Ten slib, který jste si dali ve 3 hodiny ráno před půl rokem a který jste tiše porušili do svítání, aniž byste si to připustili. Panna je znamení rozlišování, ne odsuzování, rozlišování. Tento rozdíl je obrovský a je základní pro pochopení toho, co se děje. Odsuzování zavírá oči a vyhlašuje verdikt. Rozlišování otvírá oči ještě víc a vidí, co tam opravdu je. Bez přikrašlování, ale také bez krutosti. A ve 12. stupni Panny v konjunkci s jižním uzlem toto zatmění otevřelo vaše oči přesně na to místo, kde jste si lhali nejkrásnějším jazykem. Všichni to děláme. Je to hluboce lidské. Svoji vyhýbavost balíme do slov jako trpělivost. Svůj strach nazýváme moudrostí. Svoji stagnaci oblékáme do roucha duchovního odevzdání a říkáme si, že čekáme na boží načasování, zatímco pravda je, že se bojíme toho, co se stane, když se skutečně pohneme. Co ztratíme? Kdo přestane být spokojen? Jak se změní obraz, který o sobě máme? Toto zatmění prohlédlo skrze každý takový kostým. A teď v tomto 48hodinovém koridoru leží kostýmy na podlaze. A vy stojíte před zrcadlem bez možnosti se schovat. To je nepříjemné, hluboce nepříjemné. A má to být. Pohodlí nebylo nikdy měnou transformace. Starověcí babylonští astronomové, kteří sledovali zatmění s přesností, jež stále ohromuje moderní vědce, jejichž hliněné tabulky ze 7. a 6. století před naším letopočtem ukazují, že dokázali s pozoruhodnou přesností předpovídat lunární zatmění desítky let dopředu, měli po dozvucích zatmění praxi, která byla z velké části zapomenuta. Nazývali ji obdobím tiché inventury. Po dobu 2 dnů po velkém lunárním zatmění vstupovali chrámoví kněží a astronomové do stavu absolutního klidu a záměrné nečinnosti. Nevydávaly se žádné královské dekrety. Nebyly vyhlašovány žádné vojenské tažení. Nebyly uzavírány žádné obchodní smlouvy ani dynastická manželství. Toto nebylo z důvodu strachu. Nebyly to pověry, bylo to hluboké porozumění rytmu vesmíru, které naše technologická civilizace do značné míry ztratila. Rozuměli tomu, že hodiny bezprostředně po zatmění jsou dobou, kdy se tiše promlouvá pravda, kdy informace, které byly ukryty, vycházejí na povrch, kdy ta vrstva, která se právě odloupla, odhaluje, co bylo pod ní skryto. Ale tato pravda nepromlouvá hlasitě. Promlouvá šeptem. A šepot neuslyšíte, pokud křičíte, pokud jednáte, rozhodujete, reagujete. Věděli, že ticho není absence moci. Je to podmínka pro její přijímání, podmínka pro slyšení. To je váš tichý audit. Těchto 48 hodin není přestávkou, protože jste slabí nebo protože nemáte co dělat. Je to přestávka, protože jste dost moudří na to, abyste naslouchali dříve, než skočíte do akce. Teď vám chci mluvit přímo o tom, co zatmění žádá, abyste pustili. Ne v obecných slovech, ne jako filozofický koncept, konkrétně v kostech vašeho každodenního života. Pro ty z vás, kteří mají silnou energii Panny ve svém horoskopu, ať je to váš slunce, ascendent nebo měsíc, zatmění dopadlo přímo na váš smysl pro sebe sama. Maska, kterou jste nosili, není ta, kterou vidí ostatní. Je to maska, kterou nosíte pro sebe. Ten neúnavný vnitřní hlas, který říká, musíš být dokonalý, aby ses stal hodným, že každý detail musí být pod kontrolou, že jediná chyba smaže 100 vítězství. Tento hlas dostal přímý zásah 3. března. A teď v těchto dnech se snaží znovu se sestavit.
Nepomáhejte mu, nechte ho ležet na podlaze. Nikdy jste neměli žít pod tímto tyranstvím. Nikdo neměl. Pro ryby zatmění osvítilo opačný bod horoskopu, osu služby a odevzdání. Dávali jste ze sebe tak moc a tak dlouho, že jste zapomněli, jak vypadá vlastní hlad. Ne fyzický hlad, hlad duše. Ten, který se ti šeptá, co vlastně chci, když se nikdo nedívá. Kdy budu v kruhu těch, pro které se někdo namáhá. Toto zatmění netrestá vaši štědrost. Naopak, oceňuje ji, ale žádá vás, abyste sebe zahrnuli do kruhu lidí, které jste ochotni zachraňovat. Pro blížence zatmění stisklo 4. dům, základ vnitřního světa, kořeny, rodina, domov. Něco v těchto oblastech vašeho života se restrukturuje. Nebourá, restrukturuje. Zeď padající uvnitř starého domu je katastrofou jen tehdy, pokud jste plánovali v něm žít přesně tak, jak stojí, věčně. Pokud jste tušili, že je potřeba přestavby, tato zeď musela padnout jako první. Přestavba nemůže začít bez uvolnění starého. Pro střelce zatmění aktivovalo 10. dům, vrchol veřejného života, kariéry, toho, jak vás svět vidí. Role, kterou jste hráli ve světě, dosáhla svého expiračního data. Ne váš účel, role. Jsou odlišné věci, i když je často zaměňujeme. A prostor mezi tím, kým se profesně tváříte, a tím, kým ve skutečnosti ve svém jádru jste, se stal příliš širokým, příliš nákladným pro udržení. Ale tady je část, která mění toto zatmění z pouhého narušení na průchod. Měsíc po průchodu stínem nezůstal v panně. Posunul se vpřed, jak to měsíc vždy dělá, bez váhání, bez nostalgického ohlížení. A 4. března přešel do vah, znamení vah, rovnováhy, spravedlnosti a vztahů. Znamení, které klade jednu elegantní a hluboce devastující otázku. Jaká je skutečná váha toho, co nesete? A patří vám to vůbec? Toto není řečnická otázka. Chci, abyste u ní opravdu zůstali. Jako by vám někdo vložil do každé ruky kámen a požádal vás, ne hned, ale pomalu pečlivě, abyste poznali rozdíl mezi tím, který je váš, a tím, který vám byl dán kvůli cizím očekáváním, cizím potřebám, cizím příběhům o tom, kým byste měli být. Protože mnozí z vás nesou smutek, který není váš, ambici, která původně patřila rodičům, vinu, která vám byla vložena na ramena dříve, než jste uměli toto slovo hláskovat. Pocit zodpovědnosti za štěstí lidí, kteří svůj vlastní život odmítají vzít do rukou. Strach, který vám byl předán jako dědictví, jako by byl součástí vaší krve, i když vám nikdy nepatřil. Stydlivost za sny, které jsou příliš velké pro to, co vás svět naučil považovat za přiměřené. Měsíc ve vahách 4. března je kosmickými váhami, které vám pomohou zvážit každý takový kámen a rozhodnout se s plnou autoritou a vědomím, které z nich odložit. Není to o zradě lidí, které milujete. Je to o přestání být průchodem, záchytným místem, skladištěm pro tíhu, která nikdy nepatřila vám. A měsíc se u toho nezastaví. 5. března začíná vstupovat do kvadratury s Jupiterem v Raku. Jupiter, planeta expanze, výhledu a smyslu, sídlí v tuto chvíli ve znamení emocionální hloubky paměti a předcházejících generací. Tato kvadratura není jemná. Natahuje vás. Napíná vás mezi tím, co cítíte, a tím, co chcete věřit. Ptá se vás, zda přesvědčení, která jste zdědili od své rodiny, ta, která jsou tak hluboko vetkána do vaší identity, že je zaměňujete za vlastní myšlenky, za přirozenou součást sebe sama, opravdu slouží životu, který se právě nyní pokoušíte budovat. Jupiter v Raku byl od listopadu minulého roku v retrográdě, obrácen dovnitř.
Prohlížel emocionální sklep vaší rodinné linie, přesvědčení, vzorce, příběhy, které se předávají z generace na generaci, aniž by je kdokoliv vědomě zkoumal. A teď, pouhých několik dní předtím, než se 10. března obrátí přímý a znovu se rozroste dopředu, pošle jedno závěrečné chvění skrze vaše základy. Pokud se něco rozklesne, bylo to již zlomené. Jupiter neboří to, co je pevné a zdravé. Odhaluje jen to, co se tvářilo, že pevné je, ale pevné nebylo. A někdy, možná v těch nejvyzrálejších okamžicích, je toto odhalení tou nejštědřejší věcí, kterou vám obloha může nabídnout. A teď vám chci říct, co máte udělat. Ne zítra, ne za týden, dnes večer, než usnete. Než hluk každodenního světa znovu naplní vaše uši a zaplní všechny tiché mezery. Vezměte si jeden kus papíru. Ne telefon, ne tablet, ne žádnou svítící obrazovku. Skutečný papír. Ucítěte jeho tíhu mezi prsty a napište jednu větu. Pouze jednu. Začněte jí slovy pravda, které jsem se vyhýbal je. A pak nechte svou ruku větu dokončit. Bez editování. Bez přemýšlení, bez snahy ji učinit přijatelnou, nebo krásnou, nebo bezpečnou, ať vyjde cokoliv. Ať je to cokoliv, ošklivé, překvapivé, bolestné, záhadné, tu noc to nečtěte, přeložte papír jednou, položte ho někam klidným, někam, kde nebude narušen. Vedle postele, pod sklenicí vody, na parapet okna, kam ráno jako první dopadne světlo. Spěte. Nechte reziduum zatmění pokračovat ve své práci v prostoru vašeho snícího vědomí, protože to, co se děje ve spánku po zatmění, je stejně důležité jako vše, co se odehrává ve dne. A když se probudíte 5. března, přečtěte si, co jste napsali. Čtěte pomalu. Čtěte to tak, jak byste četli dopis od někoho, kdo vás miluje natolik, že vám řekne pravdu, i když to bolí, i když to není pohodlné. Tato věta je semenem všeho, co přijde dál. Protože to, co zatmění uvolnilo, může plně uvolnit jen jeden člověk. Vesmír prasknul dveřmi. Ale vy jste ten, kdo jimi prochází, nebo ne. A nikdo to za vás nerozhodne. Teď vám řeknu o druhém dni, o tom, co dělat 5. března. Celý den 5. března je dnem vědomého uvolnění. Ale ne způsobem, jakým si možná představujete. Nejde o velká gesta, nejde o dramatické rituály, nejde o to přepsat celý svůj život přes noc. Jde o jednu jednoduchou akci, provedenou s plnou přítomností a vědomím. Večer 5. března vezměte ten papír s vaší větou. Jestliže máte možnost vyjít ven, udělejte to. Stůjte v přirozeném světle. I kdyby to byl jen svit pouliční lampy nebo nočního nebe. Pokud vyjít ven není možné, otevřete okno do Korán, aby vzduch mohl proudit dovnitř i ven. Přečtěte si tu větu nahlas, jen pro sebe šeptem, pokud chcete, ať jde zvuk vašeho hlasu do vzduchu kolem vás, ať se ta pravda stane fyzicky přítomnou, nejen myšlenkou v hlavě, nejen inkoustem na papíře, ale slovem, které existovalo v prostoru. A pak papír bezpečně zlikvidujte. Spálejte ho svíčkou nad talířem nebo miskou, roztrhejte ho na malé kousky a nechte je rozptýlit, anebo ho prostě vyhoďte, ale vědomě, s úmyslem. Cokoliv, co pro vás má smysl jako gesto uzavření. Nepotřebujete to nijak dramatizovat. Není to rituál pro diváky, je to tiché osobní uznání. Vidím tuto pravdu. A protože ji vidím, přestávám ji nést jako tajemství. Takto jednoduché a takto silné. Protože vědomé pojmenování je forma uvolnění. To, co pojmenujete a přijmete jako skutečné, přestane mít tu specifickou moc, kterou mělo, protože jste se báli podívat přímo na ně. Pojmenování není slabost. Je to přesně opačný druh síly. Je to akt, který vrací vám moc, kterou nevědomě drží nepojmenovaná věc.
března večer, když poslední chvění tohoto zatmění proběhne vaším hrudníkem a usadí se v tichých prostorách mezi vašimi žebry, pocítíte něco, co jste možná dlouho necítili. Ne vzrušení, ne euforii, ne úlevu způsobenou odstraněním bolesti, něco staršího než všechno to, klid, který nepotřebuje být zaplněn. Ticho, které není prázdné, ale úplné. Prostor, který není mezerou čekající na obsazení, ale místem, kde konečně můžete dýchat celými plícemi. To je to, co zbyde, když přestanete nést to, co vám nikdy nepatřilo. To je zvuk života, který byl svrhuven zpět na svoji nejpravdivější architekturu. Bez ornamentů, bez přestrojení, bez vrstev, které si na sebe navěšujeme, protože si myslíme, že bez nich nejsme dost. Jen surový, dýchající, živý základ toho, kým skutečně jste. Většina lidí projde těmito 48 hodinami bez zastavení. Zkontrolují zprávy, podívají se na sociální sítě, udělají rozhodnutí ze strachu, který je přestrojený jako naléhavost. Zvednou přesně ty kameny, které je zatmění žádalo odložit, a strčí je zpět do kapsy, protože jejich tíha se stala tak povědomou, tak důvěrně známou, že se cítí jako bezpečí. Váha, kterou znáte, se vždy cítí bezpečněji než prostor, který neznáte. Nebuďte většina lidí. Tento obsah jste nenašli náhodou. Nic v tomto směru se neodehrává náhodou. Něco ve vás rozpoznalo signál dříve, než ho vaše vědomá mysl stačila pojmenovat. Přitáhlo vás to sem, k tomuto videu, v tento konkrétní moment. Zatmění vám položilo jednu otázku. Ne, co chcete. Ne, kam jdete, ale co jste konečně ochotní odložit? Co jste ochotní přestat nést? Co jste ochotní přestat být, abyste se stali tím, kým skutečně jste? Tato otázka bude znít vaším životem ještě dlouho po 5. březnu. Poklepe vám na rameno v nejtišších okamžicích, v těch chvílích, kdy svět zmlkne dost na to, aby pravda mohla mluvit bez konkurence. A odpověď, kterou dáte, ne slovy, ale konkrétními činy, konkrétními volbami, konkrétními momenty, kdy řeknete ne tomu, co vám nepatří. Tato odpověď rozhodne o tom, v které verzi vašeho života budete žít do konce tohoto roku. Pamatujte si toto, než půjdete dál. Nejtěžší řetězy nejsou ty, které vám nasadili druzí. Jsou to ty, které odmítáte sejmout sami, protože jste zapomněli, že nejsou součástí vašeho těla. Protože jste je nosili tak dlouho a tak pečlivě, že se tvářejí jako vaše přirozenost. Ale nejsou. Nikdy nebyli. Pokud se ve vás něco pohnulo, zatímco jste poslouchali, napište to do komentářů. Ne pro mě. Pro cizího člověka, který dnes v noci projede komentáře dolů a ve vašich slovech najde přesně to povolení, které potřeboval, aby pustil. Protože vaše slova, zvláště ta upřímná, ta zranitelná, mají váhu, kterou možná podceňujete. Pokud znáte někoho, kdo právě prochází tímto obdobím a nese v sobě tíhu, které nedokáže dát jméno, kdo se probouzí ve 3 hodiny ráno a zírá do stropu, pošlete mu toto video. Může to být jediné zrcadlo, které tento týden uvidí. A někdy právě jedno zrcadlo stačí. Odeberte kanál a zapněte oznámení. V nadcházejících dnech vás provedu hlubokým integračním procesem, který toto zatmění spustilo. To, co vám sdělím o postzatměňovém okně a o tom, jak s ním vědomě pracovat, zásadně změní způsob, jakým budete procházet zbytkem tohoto měsíce i celého jara. Každé video vzniká z hodin výzkumu, studia a přípravy. Váš like, váš komentář, vaše sdílení je to, co udržuje tuto práci naživu a dostupnou pro lidi, kteří ji potřebují. Vesmír promluvil. Co přijde dál, je ve vašich rukou.